Takže čus lidi, no a dnes vám chci říct o smazání dobrý kafe parodie. Zase to tím, že když jsem díval parodie, tak jsem nechal klid a vynechal volný místa v klidu. Tak mi dali to autorský práva. Za druhé, YouTube myslel, že znásil děti, což bylo i v tom originálním klipu. Takže tady to jako fakt nechápu, jak strašně blbý musí mít YouTube vyvědět ty boty, aby originální klip nechal a pravdě nenechal. Za třetí, dostal jsem report za kopírování klipu, tady vám hnedka hodím ten komentář, kdo to vlastně nahlásil a následně jsem dostal smazení toho videa. Dostal jsem jakoby report za kopírování klipu a od nějakého videa dost celý smazal YouTube. Jo, takže prostě ten úplně nějaký IQ kid si myslel, že kopíruju ty přitom. Byl jsem na kursíček, kde to normálně zpívala. Ale většinou tak jsem měl toho namluvenýho bota, no dávno, že ho mým ještě. Takže tady to bylo takový krátký video o tom, jak to, že my jsme zali to YouTube video. Jo, protože jako jsem celkem z toho zmutlý, protože, nebo není to, mě to vlastně ani moc nevadí. Ale nevíc, co mi na tam vadí, je to, že každý měsíc jsem z toho dostal odběratele a views. A teďka dostanu úplný hovno. Takže, protože na začátku to, že ho mělo 200 zhlédnutí a postupem času to mělo už skoro 1000 zhlédnutí, ale skoro, když to mělo těch 1000 zhlédnutí, tak mi to nahlásil ten malý kid a 1000 zhlédnutí jsem na tohle z toho parodii nedosáhl. Takže já mám moc díky za to, za dokoukání tohle z toho videa a u našeho videa zatím čau.